heißt Einsamkeit. Es ist kalt und regungslos. Ich weine leise in die Zeit. Ich weiß nicht, wie du heißt, doch ich weiß, dass es dich gibt. Ich weiß, dass dopadnu, obě dvě nohy na šlapkách, tak je dolů, pak je mi sklouzlo. Pánové, končíte to tady, Matouce vypadnou, tady to hlídali kamerama, tady se rozpěl vůbec. Podle toho vidíte, že jsou tady byli květináči a vypadne to docela klid. Jo? Okej. Okay. Já to říkám jenom ve slušnosti, já jsem domluvený s nimi, oni mi volají, oni to vidějí a případně do 5 minut, když neodjedete, tak sem přijdou a se na vás vyhodím. Fensterkerzenlicht. Episch. Und ich warte nur.